Prosím se tady vepředu, s náma, se všema. Pojďte sem všichni blíž. Tenhle ten eurodancový projekt vznikl v roce 1989 v Německu. Dámy a pánové, v roce 1993 největší hit kariéry, jak se jmenoval? Mr. Vain! Mr. Vain, přesně tak. Už jste tady všichni? Ne! Já vás vůbec neslyším. A ono po mně nejde. Hlavně by vás slyšeli. Let's go, guys!